vody všať to padá, ale padavka to není, jasný princi. Co to sakra je? Tom Cruise. Odteď jsou všechny akce neschválené. Lítá v autech, v malérech, s padákem i bez a v letadle zásadně zvenku. Co? Úkol. Ne vždycky se daří, ale vždycky u toho dobře vypadá. Bez má převlek, mimochodem. Adrenalinový koktejl, který ti naservírujeme, ticinky v neděli večír. To je další nálož Mission Impossible.